nejakčnější kurýr se opět vrací do terénu. Kvůli vám to nestihnu. Nebezpečná hra. Ty se postaráš, aby jsme dojeli tam a zpět bez nějakých incidentů. No a jaký z toho bude pro mě efekt? Efekt bude ten, že tvůj otec bude žít. A šíleně rychlá jízda začíná. Jsi tak dobrý, jak se říká, Franku. Díky. Akční film týdne. Kurýr Restart. V úterý v 20:15 na Joy Cinema.